Ahoj králíčku, jdeme se vykoupat, co? Co? Králíčku, co? Když budeme utírat, tak můžeme použít kartáč nebo nějaký hřeben na něho. Pokud vám doporučí lékař, tak byste mohli použít i nějaký šampón. Je dobrý ho vyčesat, když ho sušíte. Vemte si nějaký starý, já to mám úplně díry teď v tom ručníku. Vemte si nějaký starý ručník, nejlépe hádru nějakou nebo něco. A vyčeště ho proto, aby vám nepadaly chlupy z něho. Pak se, pokud si mysleli jste, že ho budete dělat jako aby nesmrděl, protože on si pak začíná lizovat a přinese se zase ten vlastní pach. Takže bude smrdět na závěr jako ještě víc. Ale pak ho nechte třeba 5 minut, nebo pokud chcete, nebo aby se třeba pročesal, sám vyčistil ještě jednou, protože mu to nestačí. A pak ho